Čau, já jsem se nečekal na z Gamekeepers, a já vás vítám u dalšího random vlogu. A jak jste si mohli sami všimnout, tak se momentálně nacházím v lese a konkrétně na Šumavě, protože ano, už jsem dojel na Šumavu, ono už je to teda pár dní, ale až teď jsem se dostal k tomu, abych natočil random vlog. Přijel jsem sem vlastně v neděli, že jo, v neděli jsem sem přijel, dneska je středa, takže už je to pár dní. Mi to ani nepřipadá, že jsem tady už tak dlouho. Každopádně, jak můžete vidět, tak tady mám už nachystaný na nahrávání zrcadlovku. Ano, už to tady mám tak nějak nachystaný. No a co konkrétně budu teďko nacházet, ano, tady ještě můžete, teda co můžu konkrétně natáčet, vám hned řeknu, ale teď si můžete všimnout, že jsem využil ten držák, který je, nebo spíš teda věšák na tom stativu, který jsem vám ukazoval i v tom unboxingu. Pokud jste tady viděli unboxing na tenhle stativ, tak se určitě podívejte, protože teď se mi tady mega hodí. Vlastně jsem tady použil i to, že se můžu přesně srovnat, ačkoliv ten stativ není rovně, tak si můžu přesně tady podle těch vodovách to nastavit. A teď koukám, že jsem to nenastavil ještě úplně dobře, takže to pak ještě trošičku doladím. Každopádně, se teda takhle nastavit. On se možná ještě trošku se do ten stativ tím, jak tady je jakoby na, řekněme, měkkým, protože tady je měkká trochu půda. No každopádně jsem opravdu rád, že mám tenhle ten stativ a bude se hodně hodit. Každopádně, tady budu teďko natáčet a budu natáčet konkrétně jednu takovou pozvánku na jeden nejmenovaný event. Mluvil jsem o tom už minimálně v předchozím livestreamu, čímž na to narážím, ano. Myslím si, že je všem jasný asi co, no, pokud jste aspoň víc sledovali, co budu teďko ohlašovat, a ano, budu ohlašovat, vám to teda prozradím, ale více o tom dozvíte v té pozvánce. Další šumavský livestream, který bude snad z lesa. Jediný, co mě štve, tak je to, že jak si teď to nevychází úplně s počasím. To znamená, že teď bude celkem dost pršet a tak dále. A takže já pevně doufám, že to vyjde, že ten den nebude pršet a tak dále. Protože prostě pokusím se vybrat ten den. Já jsem se včera díval na předpověď, říkal jsem si nějaký den, co to, že by to mohlo být, ale pak jsem si říkal, kdo ví, jak to bude s předpovědí. No dneska jsem se díval znovu na předpověď a už to bylo úplně jinak, takže prostě to vezmu dneska podle té předpovědi, jak to nejvíc vychází průměrně, jaký den, že by mohlo být nejlíp. No a doufám, že to vyjde, no. Jaký den to bude, vám prozradím, bude to úterý a to já jenom tak, abyste jako věděli, ale oficiálně to oznámím až v té pozvánce, ale jenom tak, abyste to jako by co nejdřív věděli, tak to předem říkám, že by to mělo být snad v úterý. Nechci to posouvat, protože potom by se to už asi nestíhalo a doví, jak by to bylo jiný dny, kdyby jako ten den třeba pršel nebo tak, tak bych to nerad posouval, takže pak bude takový záložní plán, když by začalo pršet, že bych to streamoval rovnou z auta. Uvidíte sami potom, jak to bude. Teda doufám, že ten záložní plán, že se ani nebudu muset použít, ale každopádně prostě se když tak dostanete všechno v té pozvánce, no, kterou jdu teďka natočit. Jinak, co se týká videí, tak jste mohli teďka teda vidět, co jsem tady za tu dobu, ten unboxing na ten stativ. Teďkon tenhle čtvrtek, asi to vypadá zatím, že nebude žádný čtvrteční livestream, protože chci udělat ten speciální livestream odsaď ten šumavský, a ten, když by byl v úterý, já jsem si původně říkal, dobrý, já bych to mohl udělat ve čtvrtek, že jo, jenomže ve čtvrtek právě to vypadá, že by nebylo, že dobrý počasí, takže místo toho ten livestream by byl asi teda v to úterý. A nevím, jestli ten další čtvrtek, to by asi ten další čtvrtek potom nebyl stream, takže prostě by místo těch dvou streamů čtvrtečních teď byl prostě jeden ten šumavský. Zase to bude o to speciálnější a přitom jsem na dovolení, tak prostě je to trošičku, jakoby řekněme, když by to nebylo omezený datama, tak by to bylo zase něco jiného, ale prostě já to mám omezený datama, takže zase asi tak. No. Takže spíš třeba odsaď zase natočím ještě nějaký videjka. Rád bych odsaď natočil Ask, takže já vám dám do popisku videa status, kam napíš, který bude na Facebook, a můžete pod ten status psát různé otázky a úkoly do Asku, které bych taky v podstatě rád natočil. No a uvidíme, jak to všechno vyjde. Doufám, že stihnu všechno, co bych tady rád udělal. No a jsem na to zvědavý všechno, co se tady ještě stihne. Třeba bych v podstatě natočil nějaký let's play, ale to úplně nevím. Třeba i nějaký forest log bych v podstatě mohl natočit, uvidíme. Ale minimálně ten Ask bych v podstatě rád natočil a rád bych udělal tady ten stream. To jsou dvě minimální věci, co bych rád tady odsaď udělal, a jak to bude dál, se uvidí. Co se týká videí, jinak tak mám jako předtočeno, předupraveno tak nějak, nestihl jsem úplně všechno, ale prostě minimálně, když by teda zítra nebyl ten stream ve čtvrtek, jako ten čtvrteční, tak by to znamenalo, že byste zítra měli videjko, buď tu pozvánku, anebo ještě jiný videjko, to ještě uvidíme. Já chci pojmout tu pozvánku trošičku, řekněme speciálně, tak uvidíme, jak to vyjde, ale každopádně nevím, jestli to stihnu dneska upravit a ještě vydat dneska, to už asi ne, protože s tím internetem je to trošičku horší, takže nebudu to moc hold asi vyrenderovat ve 4K rozlišení, bohužel, protože to by asi, asi jsem utratil všechny data.
takže to bude prostě ve Full HD rozlišení, tak snad to projednou přežijete, že budete mít hol ten klasický Full HDčkovej bitrate. Každopádně prostě to snad zítra vyjde ta pozvánka. No a jinak, co se týká dalších videí, tak mám předtočený ještě Let's Play, vám to jsem možná říkal, ale ještě to vám prozrazuju teďka, já jsem to možná říkal ve streamu, ale každopádně se můžete těšit na Farming Simulator Let's Play. Ano, opravdu Farming Simulator Let's Play bude pravděpodobně, já bych to viděl, pravděpodobně pokud by zítra byla pozvánka, tak by asi byl v sobotu pravděpodobně ten Let's Play, v pondělí potom by snad byl další unboxing na věc, kterou můžete vidět tady, ano. Takže to takový trošičku prozrazující, ale kdo sleduje Instagram a Snapchat, tak o tom stejně ví. Takže na tohle se můžete těšit potom na unboxing. No a potom, potom Gorilla Pod se to jmenuje, když tak. A potom ještě mám předtočený jeden Let's Play na The Sims 4, kde bychom si ukázali nový obsah z toho herního balíčku novýho a kolekce, ale to jsem nestihl jak si upravit a vydat předtím, takže mohlo by to být tak, že vlastně v úterý, že jo, by byl ten stream, ve čtvrtek, počkej, neměl jsem ještě něco předtočeného? Ne, už asi ne. Teda líp řečeno měl, ale to jsem taky nestihl upravit. To znamená, ve čtvrtek, nevím, co vyjde, ve čtvrtek, ten další týden, jestli něco vyjde, to by se vidělo, ale stream to by už asi nebyl. No uvidíme, když tak uděláme třeba nějaký kratší stream, ještě třeba na Facebooku minimálně nějaký otázečky. Uvidíme, něco vymyslíme. Každopádně, když tak bych třeba ještě stihl do té doby něco natočit, pochybuji, že ten ask bych do té doby stihl udělat, to silně pochybuji. Ale něco třeba do té doby udělám, nějaký video, uvidíme. Ale každopádně, přesně co je nadovolený, tak to tak berte, ale každopádně, ještě chci říct, že potom třeba v sobotu, jako v sobotu, co to už budu doma snad, ten další týden vlastně, tak to bych do té doby mohl stihnout upravit tu The Sims 4, kterou prostě nemám ještě upravenou, ale vzal jsem si s sebou ty soubory, takže kdybych to tady upravil, možná i vyrendroval, tak bych to potom stačilo, až bych přijel domů jenom dát uploadnout a pak by to v tu sobotu mohlo být možná. Tak uvidíme, nebo případně bych ještě odsaď upravil třeba nějaký video ještě odsaď, co bych natočil a to bych potom doma až uploadnul nebo něco takový. Ale nechci moc odsaď zbytečně uploadovat, protože prostě data, víte co, to mi připomíná, že bych neměl moc protahovat tenhle ranní vlog, protože to taky zabírá data. Takže asi tak, ale něco si musím taky nechat na ten stream, že jo, takže ten stream prostě taky sežere celkem dát. Uvidíme, jak bude dlouhý ten stream, bude to přece jen v takových nouzových podmínkách, ale už pak nebudu rozhodovat nic o tom streamu, abych si to nechal na tu pozvánku, takže určitě čekujte pak tu pozvánku. Já předpokládám, že vyjde zítra, ale uvidíme. Takže já se s váma rozloučím. Pokud se vám ranou líbil, odnajte video lajkem, určitě čekujte taky Snapchat a Instagram, protože tam budu dávat určitě nějaký fotečky. No a uvidíme se u dalších videí. Čau, čau, čau.